Motorola E40 je absolutně nejlevnější vlajkovkou současnosti. Stojí jen 8490 Kč společně se tříletou zárukou. Nyní ještě pořád ve slevě a speciálně u MPCZ můžeš srazit cenu ještě níž díky bonusu k výkupu. Stačí vyměnit tvůj starý telefon za nový model E40. Královská výbava v podobě bezrámečkového OLED displeje, 50-megapixelového fotoaparátu, vlajkového procesoru a ultrarychlého nabíjení tě prostě musí nadchnout. A co víc, E40 si lze pořídit i na splátky už od 227 Kč měsíčně.